Dobrý den. Dnes pro vás máme nabídku nájemního bydlení v rezidenci Podkova poblíž centra a parku Komenského sady. Jedná se o velkometrážní byt 4KK, který uspokojí svým komfortem a řešením i náročnější klientelu. Dominantou bytu je prosvětlený klimatizovaný obývací pokoj, spojený s kuchyní, kde najdete veškeré vestavěné spotřebiče. Třešinkou této místnosti je velký balkon, orientován do klidové části domu se zahradou, která má orientaci na jihozápadní stranu. K dispozici jsou zde dvě prostorné koupelny. Jedna s vanou, druhé se nachází sprchový kout. Další tři pokoje jsou dostatečně prostorné pro každého člena vaší domácnosti. A co u takového bytu nechybí? Druhá terasa, která má takovýhle výhled na východní stranu, novou radnici, vilovou část v okolí a park Komenského sady. A co parkování? S ním nebude problém, neboť k bytu náleží dvě parkovací stání přímo v budově. Přijďte si byt osobně prohlédnout. Zdraví vás Michal Lesňák ze společnosti Flexi Reality.